Naopak si myslím, že poražený kandidát poslanec Andrej Babiš by se za to, jakým způsobem vedl kampaň, omluvit měl. Proto jsem ho tady vyzval a to si myslím, že jako je asi podle mě to, co by mělo zaznít. Jestli chceme tu společnost dál rozvíjet, zahlazovat ty příkopy, tak podle mě tohle to jsou dvě zásadní postuláty. Petr Pavel to naplňuje od prvního momentu. Andrej Babiš na té tiskové konferenci zahlásil, jedeme dál, já jsem tady pro lidi, ale vlastně se nic špatného nestalo a pan Havlíček tady pokračuje vlastně v tomhletom rozmazávání, že to byla taková trošku tvrdší kampaň. Ne, tak dobře.